Sluší vám to, paní Margery? Díky, paní starostko. Ale s tou pochodní opatrně. Potřebujeme ji na zapálení ohně, až budeme zahajovat hry. Nechtěla bych uklouznout nebo zakopnout. Paní Margery, jste v pořádku? Je mi fajn, drahá. Kam se poděla pochodeň? A ne, všichni rychle z parku. Paní starostko, je všechno připravené na zahájení? No, bylo, ale teď ze země vychází kouř. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Děkuji, že jste si pospíšili, patrolo. Co ty na to, Maršle? Nad zemí vůbec nic nehoří, takže to musí být kořeny. Musela to začít ta pochodeň, když spadla do syslí díry. Chasey, podívej se termoskenem. Hoří kořeny. Sky, ty se podíváš zhora, jestli kouř není ještě někde. Křídla! Maršle, Reindre, vidím další kouř. Má pravdu, tamhle je další oheň. Plameny zachytily další kořeny. Podívejte se, vyhání sisly z tunelu. Ty tunely jsou ale všude pod zemí. Takhle dostaneme vodu k požáru. Nejdřív musíme zařídit, aby všichni sisly vyběhly. Máte tady dobroty. Počkej, sislí poplach. Ahoj, prcku, ty nám chceš pomoct porazit požár. Maršle, rychle. Vydržte. Všechen kouř je pryč, Maršle. Po požáru není ani stopa. Výborně, zvládli jste to. Jo, jo, jo. Tlapky připravené do akce, Rajdre, pane. Něco se zvrtlo na projížďce bažinou. Goodwayovi vyděsila bahenní příšera. Bahenní příšera? A co víc? Oh, ne. Starostka uvízla v tekutém písku a kapitán nebere telefon. Ale Rajdre, touhle dobou začíná odliv a voda bude pro záchranou loď příliš nízká. Pravda, Zumo. Proto tohle bude velká bahenní záchrana. Jsem dokonale připravený. Jdu na to. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Hop, patrola! Stromy narušují můj signál GPS. Nemůžu najít loď ani Goodwayovi. Chasey, vypusť dron a hledej nějaké stopy. Wuf! Bahenní dron. Oh, otisky vod? Vsadím se, že ty malé jsou Julie a Julia. A ty velké budou paní Goodwayové. Mrkneme se tam. Za tím dronem! Já! Tamhle jsou! Paní starostko! Julie! Julie! Je! To jsou odvážné tlapky! Já věděla, že přijdou. Rable, vezmi wakeboard a pomoz starostce ven. Rable už se bleskově žene. Wakeboard. Tak, paní starostko, opatrně, pomalu si nastupte. Wakeboarde, vrace. Oh, díky, Rable. Jak říká můj synovec Aneteš, jsi machr. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Na hrách došlo k medailové záhadě. Ztrácejí se tam medaile. To zní jako velká záhada. Je zapotřebí seriózní detektivní práce. Chce to tým špičkových policejních tlapek vedených expertem Chaseem. Rozumím. Odvážné tlapky už se ženou. O, Rajdre, musíte ty medaile najít. Rocky, ty to projdi tady a hledej stopy. Provedu. Žádné stopy tu nejsou. Co máš ty, Maršle? Jen pár okvětních lístků kolem stojanů. Právě jsem něco zahledl. Myslím, že bys měl přijet. Podívej, kde visely medaile. Kočičí chlupy. V písku stopy po kočkách nejsou. Protože použili něco, aby prosvištěli vzduchem a tak sfoukli ty kvítky z květin. Ale jak ty létající kočičí bandity chytíme? Měl bych plán. Přineste mi medaile.
Uf. Jménem Tlapek zastav. Koukejte je vrátit. Ne, jsou jen moje. Moje. Ta pomoc! Musíme starostu zachránit. Sky, nespusť ho z očí. Rozumím. Vypadá to, že míří do kaktusového kaňonu. Lov, síť. Perfektní. A teď mi moje medaile vraťte. Lituji. Ty jdou zpátky tam, kam patří. O, děkuji, Chasey a Tlapková patrolo. Nemáte záč. Kdykoliv máte problém, stačí wuf o pomoc. Opatrně, ta čočka je čistá a bez jediné vady, tak ať to tak zůstane. Ale ovšemže, díky krásné nové čočce bude světlo tvého majáku ještě jasnější. Když se podíváš zkras, milý bratranče, dělá legrační obličeje. Tak tu čočku naložíme. Fajn, můžeme vyrazit na ostrov a jeď rychle. Ne, to těžko. Pojedu pěkně hladce a pomalu, ať je čočka v bezpečí. Jejda, ty klády začínají hořet. Šlápnu na brzdu. Oh, zasekla se páka. Potřebuji pomoc. Nemůžu zastavit. Tak jo. Musíme ty klády uhasit, ale nejdřív zastavíme vlak. Dobrý plán, Maršle. Rable, popadni vlak drapákem. Zastavíme ho s pomocí brzd. Teda, vlak jsem ještě nikdy nechytal. Drapák! Bezva, brzdy! A teď je uhasíme. Paf! Auto s vodním dělem! Skvělá práce, patrolo. Žádný problém. Není zač. O, ten hloupý ovladač nemá vůbec žádnou logiku. Ne, nechci, aby tančil pogi. Chci, aby šel okamžitě do Foggy Bottom. A je, už jsou tu. Ten obrosaurus je tak velký, že tady něco rozbije. A přestaň tančit. Ustupte, paní starostko. Zdá se, že se obrosaurus chystá vypálit další střelu. Slyšel jsem křik, co je? O, obří plechový ještěr, jejda! Čekoleto! Perfektně upečený. Sky, zkus někde najít obrosaura. Paf, křídla! Raidre, našla jsem obrosaura! Kde je? Blízko centra. Všechny tlapky do centrály. Rychle. Nejdřív zachráníme Čikoletu. Hop, stáhnout okna. Nevrť se, Čikoleto. Rychle, Maršle, bouchne to. Čikoleto, naskoč. A je, teď míří na nás. Připravte se, stříkačky a hadice, bude to... Můžeme, pouštím vodu, teď, z trochu doleva, doleva, to je ono, drž to! Maršle, Tlapky, zastavili jsme robota. Jo! Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Díky, že jste tady. Paní starostka, Čikoleta, Turbotovi a Denny. Jsem odvážný, Denny X. Spadli do kaňonu vysoko v horách. Sky, vezmeš si tlaptulník a odvážné tlapky a na téhle misi je povedeš ty. Ano, do nejvyšších oblak a ještě dál. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Z Dennymu z toho ledovce svým drapákem. Rable, seskoč dolů k Turbotovým a já ti podám lano.
super padák. Drapák. Jo. Ahojky. A teď už rychle do tlaptulníku. Juchu. To je tak extrémní. Ne, ten člun se hýbe. Sky, starostčin člun dlouho nevydrží. Marshle, Zumo, musíte paní starostku vytáhnout na plošinu. To klouže. Paf, kruh. Mám ho. Výborně, tlapky. To je pěkný úsměv. A ten impozantní výhled. Díky, Sky, a tlapkám. Kdykoliv máte problém na výletě, stačí hav o pomoc. Tlapky připravené do akce Rider Pane. V policejním stylu. Jak víte, královská koťata byla na cestě do města. Byla? Jak to myslíš, Rider? Ztratila se. Na vyřešení případu budeme potřebovat všechny. Chasey? Jsi policejní pes, takže celou tu operaci povedeš. Rozumím. Chase se ujímá případu velké záchrany. A teď chci, abyste srdečně přivítali nové členy naší kočičí katastrofické party. Proč nejedeme rychleji? No tak, myciny, teď nemůžete spát. Vy taky, šlechto, přikládat. Zastavte ten vlak, starosto Hamdingre. Fajn, udělám si to sám. Starosta Hamdinger nezastaví. Měl bych nápad. Rocky, Sky, potřebuju, abyste se co nejdřív dostali na úpatí kopce. A ty, Sky, potom spustíš z vrtulníku retarder. Rocky, natáhni přes cestu pro vás a drž se stranou. V skromném městě. Moc děkuji, odvážné tlapky. Není zač. Kdykoliv máte potíže, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre Pane. Děkuji, že jste přiběhli. Po Adventure Bay mizí mobilní telefony. Pro pána. Kali. A lidé nám nemůžou volat. Proto tohle bude velká policejní záchrana. Chasey, ty se svými schopnostmi povedeš tým. Potřebujeme všechny, abychom to rozlouskli. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Jsem tak ráda, že jste tady. Zvládneme to, Katie. Marshle, sundej Kelly pomocí žebříku. Jasně, šéfe. Žebřík. To lejtá. Pane Portre, řeknete nám, co se tu stalo? Hrál jsem na telefonu hru, když se mi náhle sesypaly konzervy. Šel jsem je sbírat a telefon zůstal tady. Možná budou u těch konzerv nějaké stopy. Rocky, vezmi skener a zkus něco najít. Skener! Chasey, jsou tady stopy a jsou maličké. Kam asi vedou? Voní skoro jako meloun. Jdeme za tím pachem. To je mýval. Tančící mýval. Už to chápu. Mývalové schání v noci potravu. Proto šel po těch melounech. Měl bych nápad. Tak povídej. To je ono, kamaráde. To je hudba z kukuřičné hry. Díky. Jste nejlepší. Díky, tlapky. Děkuji, Rajdre. Není zač. Tlapky připraveny do akce, Rajdre Pane.
Ve výstroji na skydiving. Tohle jsou letecké obleky. Kapitán Turbot a Francois uvízli v jeskyni někde na ostrově Rumbletop. A navíc s Tigrem. Na tuhle misi potřebuju Sky. Na záchranu použiješ svou helikoptéru. A jako expertní letec budeš navigovat tým. Poletím do oblak a ještě dál! Tady je otvor. Rumbletop je docela určitě sopka. Připravit? Pozor! A teď vyskočte! To je máma a její malé. Tak jo, no, prcek nám skočil do batohu a máma nás sledovala a... Dost vysvětlování! Pomoc! Neboj, mámo, tygřice. Tvé malé bude v pořádku. Ahoj, prcku. Chceš se svést? Ó, nejlepší kopilot na světě. Tak a je to. Jsi v bezpečí. Tvá máma tu brzy bude. Měli by být hned za námi. Sky, máme tu problém. Žádná velká sopka neodolá naší tlapce. Sky! Ahoj! Nechcete někdo svést? Naskočte! To bylo přímo neuvěřitelné, Sky. Správná tlapka dělá to, co dělat musí. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste tady. Budeme potřebovat něco super rychle postavit. Kapitán Gordy se dostal mimo kurz. Musíme mu pomoct bezpečně přistát. Je zapotřebí, aby mu tým postavil přistávací plochu. A proto tohle bude velká stavební záchrana. Jdeme na to! Můžeš se na nás spolehnout. Celý tým povede zkušený stavitel. Rubble se svým dokonalým stavebním strojem. Odvážné tlapky už se ženou! To ne. Gordy má přistát tady, ale není tu pro přistávací plochu prostor. Je to moc úzké. Když to nejde do šířky, co do výšky? Co chceš postavit, Rable? Věř mi a drž se mých instrukcí. Nejdřív rozebereme starou přistávací plochu. Pro někoho odpad, pro jiného poklad. Zumo, navrtej ty sloupy tady. Rydere a Chasey. A teď ty sloupy pěkně uložíme. Oh, vidím Gordyho loď. Musíme si pospíšit. Kapitán Gordy na nás spoléhá. Rable, to je nejlepší přistávací plocha na světě. Rablova fešácká skluzavka. Už je tu! To je ono! Perfektno! Rydere, ozvi se prosím. Je Gordy v pořádku? Nebojte, právě bezpečně přistál. Díky, Rydere, vše je zachráněno. Rubble si zaslouží velký dík. Hepsi! O, našli jsme je! Vidíte ty zlaté kosti? Všechny jsou jen mé! Čekoleto, zůstaň tam, já si pro tebe doběhnu. O, ahoj, Čekoleto. Cože? Rydere, celý dům se bortí. Co? GPSka říká, že jsme skoro pod radnicí. Co se tu děje? Rychleji, nakládejte rychleji. To zní jako... Starosta Hamdinger? Dost! Chcete ty zlaté kosti pro sebe? Jenže jsou mé. Na plný plyn! Ne!
musíme radnici zvednout. My ti pomůžeme, bráško. A my jsme tu taky. Fajn, potřebuju ty kovové trámy. Jedeme na zelenou. A hotovo. Radnice se rychle bortí. Žádný problém. Zkusím ji jednoduše zvednout. Tímhle dokonale vyladěným zvedačem. Opatrně, Roky. Ano! Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu.